blbost, kamarádi, přátelé. Bratranec přijel od moře a přines tyhle ty potvory. Fuj. Já nevím, co s tím mám dělat, jak se to zabíjí, oni píšou. Že prostě ne, ty vole, jako vámo, to štípe ještě, ne. Že prej normálně, že se to má vařit zaživa. Ale to já prostě nemůžu, normálně. Prvě se na to, to nemůžeš zabít zaživa. Teda vařit, jako. Pojďme se na mě, jako. Já to budu muset zastřelit. Jako, víš co, jako. Asi jsem se netrefil do hlavy. Nevadí, tak si tyhle ty krokodýly dáme vařit. Dáme si donesu. Klepejtko. Potvory z moře vytažený! Zavři to!